Je mi ctí a radostí, že můžeme pokračovat v našem biblickém studiu Janova evangelia. A dnes tu máme podtitul Prolog. Na počátku. Viděli jsme, že Jan správně popisuje Boha, když říká: Na počátku bylo slovo. A to slovo bylo u Boha. A to slovo bylo Bůh. To bylo na počátku u Boha. Bůh je tedy slovo. Duch je osoba. Jak víme, Bůh je láska. Víme, že láska není Bůh. Slovo je tedy Bůh, protože slovo pochází od Boha. Ale podle zákona příčiny a následku je vše, co vychází z Boha, následkem. Pouze On je příčinou. Proto ho můžeme nazývat slovem, protože svým slovem stvořil všechny věci. Stejně tak ho nazýváme láskou. Protože láska má svůj původ právě v něm. Všechno povstalo skrze něj, a bez něj nepovstalo nic, co je. Všechno je tedy stvořeno jeho slovem. V něm byl život. A ten život byl světlem lidí. Jan 1:40. Jde tedy o život. Je velmi důležité pochopit, proč Jan přichází. A začíná ve čtvrtém verši slovy: Život byl v něm. Viděli jsme, že život může být pouze v Bohu. Nyní však říká, že život byl světlem člověka. A nyní říká dále: A to světlo svítí ve tmě, a tma je nepohltila. Proč tedy potřebuje světlo svítit ve tmě? Protože je tam tma. A co je tma? Od Adamova sebeklamu jsou lidé ve tmě svého sebeklamu. Všichni lidé jsou v temnotě svého sebeklamu. Jsou slepí sami k sobě. Jsou ve stavu smrti. Ve stavu nebytí. Protože jsou odpojeni od zdroje života. Kdyby tedy otázka z pásy byla jen osvícením, jak to nacházíme ve všech náboženstvích, jsou osvíceni. Pak bychom řekli: Dobře, jde jen o učení. Ale pokud jde jen o učení, pak člověk může být osvícený, aby učil. Ale není to o osvícení k učení. Jde o to, že potřebujete život, který je právě v Bohu. Lidé nemohou vytvořit život. Nemohou vytvořit ani hmotu. Takže Jan ví, že problém je život. Je to život. A život je pouze v něm. A tento život nyní popisuje jako světlo, které svítí, jako světlo svítící ve tmě. Ale tma jej nepohltila. Viděli jsme tedy, že světlo nebo tma je uvnitř ducha člověka, v jeho srdci. Život není vně, je uvnitř, Především, čeho se stříci sluší, ostříhej srdce svého, nebo z něho pochází život. To, co je třeba chránit, především je srdce, neboť z něho jsou problémy života. Když se člověk stal duší, dostal od Boha dech života, vdechl mu ho do jeho nosních dírek. A pak se ten dech proměnil v ducha a prach se proměnil v tělo. Tak došlo k proměně ale život začal tím dechem, stal se duchem. A tak v srdci člověka v jeho duchu je jeho život, protože tam je spojení se zdrojem života. Proto když je někdo ve světle, je životě, je živým. Když je někdo v temnotě, je ve smrti. Protože jde o duchovní záležitost, jde o pravdu. Protože duch má pouze schopnost poznat, co je pravda. Tělo nemá ponětí, co je pravda. Nemá schopnost lhát, být ve lži. To je možné pouze v duchu. Pouze duch může vidět. Vidět sám sebe a vidět věci venku. Porozumět tomu. Slepota znamená nepochopení této záležitosti. A ve světle je člověk svobodný. Protože vidí, je v pravdě a žije. Ale ten, kdo je ve vězení, je slepý. Sám sebe oklamal a je ve stavu neexistence. A tento stav je uvnitř srdce člověka. Proto Ježíš přichází jako světlo. A světlo je jen symbolem života. Takže ten, kdo nás přichází zachránit, nám musí přinést život. A kdo z těch všech učitelů, které lidé nazývají osvícenými, nám přinesl život? Všichni zemřeli a žádný z nich nevstal z mrtvých jako Ježíš a nestvořil nového člověka. Žádný z nich nepřišel z nebe. A to světlo svítí ve tmě a tma je nepohltila. Tím světlem je Ježíš, Kristus, Přišel na svět do světa temnoty, kde srdce lidí je v temnotě. Doufám, že je nám to jasné. Minule jsme viděli, že všichni lidé se rodí slepí. Je tu slepý Nikodem, slepá Samaritánka, je tu slepec u Betesdy, jsou tu slepí farizeové v páté kapitole a také ve všech ostatních kapitolách najdeme slepce. Slepci v Kafarnaum, kteří toužili po pozemském chlebu. Ale Ježíš jasně říká, že lidé, kteří jedli manu na poušti, zemřeli, protože ten chléb sobě neměl život. Jde o život. A on řekl, já jsem ten chléb z nebe. Sestoupil jsem a kdo mě bude jíst a pít mou krev, bude mít život. Budeš mít v sobě život a budeš žít věčně, i kdyby jsi zemřel. Protože kdo má život, má život. Kdo má jej, má život. Kdo ho jí, je v životě. Žije, i když spí v hrobě a bude v den jeho příchodu vzkříšen, jak Ježíš říká. Takže si to ujasněme. Spasení znamená přejít ze smrti do života. Bůh by nám nenabídl život, kdybychom ho měli a kdybychom s ním byli spojeni. On byl ten, který ozářil každého člověka, který přichází na svět, protože každý člověk na tomto světě je v temnotě. Nemůže tedy vzniknout člověk, který by byl spasitelem. To není možné, protože nepřichází z nebe. Nemůže říkat Je yes, z mě a budeš žít věčně. To by mohlo udělat jen náš spasitel. Takže muž, který se narodil slepý v deváté kapitole, je jen dalším příkladem. Ale někteří slepí lidé si myslí, že u muže slepého od narození, jak čteme v deváté kapitole, že tam jde o fyzickou slepotu. Ne. On je jen příkladem. Fyzickým příkladem vnitřního stavu každého člověka. A pokud to nepochopíme, tak zůstaneme ve zmatku. Protože Ježíš není světlo, které přichází na svět, aby slepí lidé viděli fyzicky. To není život. Být slepý znamená, že jsi mrtvý. A nyní skrze něj ožíváš. Tak mám naději, že je nám to jasné, že tu jde o život. Není to o učení, není to o teorii. Je to o životě. A ten život je ilustrován světlem člověka. To slovo se stalo tělem a přišlo žít mezi nás. Spatřili jsme jeho slávu. Takže slovo, jak jsme ho viděli od počátku, dva kruhy, Bůh se v Kristu stal tělem. Stal se tělem. A než se podíváme na to, jak se to stalo, podívejme se, proč se slovo stalo tělem. Proč? To byl jen boží nápad být učitelem? Ne. Proč tedy? Ta temnota, Smrt, proč je v lidském duchu? Je vevnitř. Viděli jsme to. A protože duch je Bohem skonstruován tak, aby se řídil zevnitř a nemohl se řídit zvenčí, musel se stát člověkem. Člověkem, který má ducha. Takže to musel zdědit, aby mohl konat dílo zevnitř ven. Takže to nemohlo být. Tak, že by mohl někde venku vytvořit nového člověka. Ano, Bůh mohl nechat Adama zemřít nebo ho zničit, protože musí být také soudcem. Proto Ježíš musí také konat soudcovské dílo se starým člověkem vysícím na kříži. To nemůže udělat nikdo jiný než ten, v jehož rukou je soud. Protože to tak měl, musel to udělat. Nemohlo to být uděláno jen obyčejným člověkem. Aby se člověk osvobodil od svého vnitřního sebeklamu, musel se stát tělem. Musel se stát tímto duchem a musel konečně pohřbít již mrtvého člověka. To byl soud. Byl to soud. Protože to není života schopné. Protože se nemůže spojit s Bohem. Je to mrtvou bytostí. A on musel tu bytost odsoudit. A pak z ní vytvořit novou lidskou bytost. Jeho vzkříšení. Takže k tomu je třeba, aby byl Bůh v pozadí. Protože žádný člověk nemůže stvořit sám sebe. To není možné. Žádný tvor nemůže stvořit nic nového. Ani hmotu ani život. Protože tedy jde o život a o ztracený život, který Adam ztratil svým sebeklamem, musel Bůh stvořit život nový. Ale musí to být učiněno zevnitř, protože to do něj bylo vloženo a protože do sebe vložil smrt, dá se to nyní vyřešit pouze zevnitř ven. Proto se spása nemohla uskutečnit učením, Nemohla být provedena žádným andělem nebo člověkem, který přijde a něco vás naučí. Ne, nejde o učení. Je to o životě. A ten existuje pouze v Bohu. Proto je to tak hluboké, když říká, v něm byl život. V něm byl život. Nikde jinde život není. A pokud jsme mrtví tak, jak jsme se narodili, pak nás někdo musí k životu přivést. Někdo nám musí znovu přinést život. Proto těm v Kafarnaum řekl, když mě budete jíst, budete mít život. A ty máš věčný život. A já vás probudím v den svého příchodu. Takže tohle je to, co musíme pochopit. Podívejme se tedy trochu na zákon o dědictví, protože to je zákon daný Bohem. Platí pro celý vesmír, celé stvoření. A to Bůh nikdy nepotřeboval nějak napravit. Tak je zákon dokonalý. Každý člověk podle zákona pochází od otce a od matky. Jsme dvě poloviny. A to je fakt. To není nic, co bychom mohli změnit. Já mám 50 svého ducha od otce a 50 svého ducha od matky. A stejně tak je to i s tělem. 50 těla od otce a 50 těla od matky. Takový je tedy náš zákon. Nikdo to nemůže změnit. Takže otec mě nazývá svým synem, i když ve skutečnosti jeho synem nejsem. Jsem tedy jeho synem jen proto, že mě splodil. A matka mě nazývá synem. Protože mě porodil. Ale ve skutečnosti ocházíme všichni z Adama. Každý jen předává dál to, co sám dostal. Protože jako potrubí, jako stvoření, nemáme nic, co by pocházelo z nás samý. Ale co mi dali? Dědictví těla není problém, protože v těle nikdy není zlo. Účinky zla se projevují ve mně, jen se projevují. Získávám v dědictví temnotu srdce, sebeklam, který mě poutá k mému otci. A na druhé straně to, co mi matka dává, váže mě s mou matkou. A tak jsem oddělen od Boha, bez možnosti jít k Bohu zpět a být na něm závislý. To není možné. Takže se mohu vázat pouze na lidi. Vážu se k manželovi, vážu se k dětem a ke všem ostatním lidem. Ale je v nich život? Není v nich žádný život. Kdyby v nich byl život, bylo by to dokonalé. Proto nemůžeme mít učitele. Nemůžeme mít guru a nebo kohokoliv, s kým jsme spojeni. Protože v nich není život. Život je pouze v Bohu a hnacím motorem života je láska, jak jsme viděli. A teď, když jsme závislí na někom, kdo v sobě život nemá, ale má vlastně jen smrt, tak se tomu říká hřích. Takže my musíme brát od lidí, protože Bůh nás stvořil tak, že automaticky musíme být závislí, protože nám to vložil do srdce v podvědomí, protože to není volba. Proto, co nemáme volbu, proč byste o tom měli přemýšlet? Můžete si to uvědomit nyní, zpětně, ale je to tam, protože to jinak nejde. Bůh nedal dítěti nebo embryu možnost volby, jestli se má vázat na matku nebo ne. Ano, fyzicky i duchovně, protože pokud se nenaváže, nemá život. To je tedy analogie, kterou bychom měli pochopit. Hřích je jen důsledek toho, že jsme navázáni na lidi, nevědomně a nechtěně. Čerpáme od nich život nebo lásku. Vidím své pacienty, že všichni touží po lásce a chtějí ji jen od svých partnerů, od svých otců, od svých matek. A kvůli tomu umírají. Jsem si vědom toho, že jsou v temnotě, v mrtvém životě. Jsou bezmocně vystaveni sebezničení. Bezmocně. Lidé umírají, protože nemají přístup k Bohu. Nemají přístup k lásce. K tomu, co nám dává život. Tam není život. Život je pouze v Bohu. A to bychom měli vědět. Měli bychom být přesvědčeni, že život potřebujeme. Potřebujeme spojení s Bohem, protože mimo něj život neexistuje. Vidíme tedy, proč Ježíš přišel na svět. Protože jsme ztratili život. A on přichází, aby nám ho vrátil. Je to duchovním způsobem, abych tak řekl. Ale jak se teď slovo stalo tělem? Jak se to stalo? Protože Jan říká, a slovo se stalo tělem a přibývalo mezi námi a my jsme viděli jeho slávu, slávu jako jednorozeného od otce, plného milosti a pravdy, tak jsme viděli slávu jako jednorozeného od otce. Jak se tedy slovo stalo tělem? Slovo se stalo tělem skrze početí jeho otcem, Bohem. A stalo se to v Marii. Zde tedy musíme pochopit zákon dědičnosti. Proč je jednorozený z otce? Protože musel splodit svého syna. Pokud ne, nemohl se stát tělem. Podívejme se tedy trochu, jak to je. Víme, že Ježíš je Bůh, je slovo, je věčný. On nemá počátek. Může se stát tělem? Může se Bůh stát následkem? Může se příčina stát následkem? To není možné, protože v okamžiku, kdyby se stal následkem, účinkem, přestal by být příčinou. Jediný způsob, jak by se mohl stát tělem, je podle těchto slov přidat lidství k jeho božství. Teď někteří lidé přijdou a řeknou: No, ale podívejte se, je napsáno, a slovo se stalo tělem. Tak pak musí říct: Vidíte, on se proměnil. Proměnil se z Boha na člověka. Stal se člověkem. To je však podle zákona nemožné. Proto je tak důležité zákon pochopit. Protože kdyby se stal člověkem, už by nemohl být Bohem. Kdyby se vzdal svého božství, aby se proměnil v člověka. Ale on se nemůže změnit. Bůh se nikdy nemění. Může k tomu pouze přidat. To je důvod, proč v celé Biblii i v Janově Evangeliu nacházíme to, že jeho božství je tam vždycky. Božství nemizí. Říká, před Adamem nebo před Abrahamem já jsem byl. On byl. On je. Jsem, který jsem, který přišel k Mojžíšovi. Takže on je ten, který byl vždycky. On je, já jsem. Toto není, já jsem, toto je člověk. A toto je stvořená bytost. On je následek. Toto je příčina. Takže následek se nemůže stát příčinou a příčina se nemůže stát následkem. Já doufám, že to je nám jasné. A bude nám to jasné navždy. Protože to je zákon. Takže se neřiďme tím, co je slovo. Podívejme se, co nám chce slovo říct. A pak musíme vzít celý koncept. Musíme pochopit celý koncept člověka a spásy. A pak pochopíme, co je velkým tajemstvím. Že to je spojení mezi božským a lidským. Jak může být zároveň člověkem i Bohem? To je jeho tajemství. Ale my víme, podle zákona, že takový byl. Byl plně člověkem a byl plně Bohem. Ale jeho lidství mělo počátek. Jeho božství však žádný počátek nemělo. Někteří lidé totiž přicházejí a chtějí vědět, kdy byl Ježíš splozen jako nebeský syn. To není možné vůbec pochopit. Je to jenom domněnka víme, že Ježíš jako člověk byl splozen. To je stoprocentně jasné. Proto ho Jan popisuje. Spacili jsme jeho slávu. Slávu, jakou má od otce jednorozený syn, plný milosti a pravdy. Viděli tedy Ježíše? Ano, mohli ho vidět. Ale Boha vidět nemůžeš. Protože když uvidíte Boha, jako člověk zemřete. Protože Bůh je stravující oheň pro všechno, co je hří. Proto musel své božství uzavřít lidstvím a být viditelný. Viděli jsme slávu lidského Krista, protože ta byla viditelná. Takže tento lidský Kristus byl splozen. To je v Bibli jasně řečeno. Byl splozen v Marii. Na to se můžeme spolehnout, protože tak to stoprocentně je. Takže Ježíš měl počátek v Marijně lůně, když byl splozen. Ježíš jako člověk. Z 50% byl jeho duch od otce a z 50% byl jeho duch od matky. Takový je zákon. Stejně tomu bylo i s jeho tělem. Někteří lidé, když právě vidí tohle schéma, si možná řeknou, byl napůl otec na půl bým Bohem, na půl člověkem. Ne, on byl stoprocentní člověk. Měl lidského ducha, kterého dostal splozením od Otce. Měl lidského ducha, kterého dostal splozením od Otce a lidské tělo splozením od Otce. Je to pro Boha problém vytvořit několik chromozomů a vložit tam polovinu ducha a spojit se s tím, co pochází z Marie? to pro Boha není problém, ale musí to být otec, který ho splodí. Proč? Protože podle dědičnosti musel mít to, co každý dědičností získá, a to je spojení. Napojení v srdci. On to dostal, on to zdědil. Takže v okamžiku početí, v úplném nevědomí, jako lidská nevědomá bytost, se napojil na svého otce a byl v něm napojen od počátku a žil z jeho lásky. Proto byl živý. Nikdo mu nemohl jeho život vzít. Vzdal se ho sám na kříži, aby soudil lidstvo, protože lidstvo potřebuje být souzeno za to, že je smrtí. Proto také zdědil po své matce špatné spojení, které však nikdy nepoužil, protože byl vždy ve spojení se svým otcem. A On toto špatné spojení přišel zničit. A co viděl Jan? Co jsme všichni viděli? Mohli jsme vidět Otcovu Slávu v pozemsky zrozeném Božím synu. Proto ho jako člověka nazýváme Božím synem. A jako pocházejícího z Adama, přes Marii, ho nazýváme synem člověka. Takže budu se zabývat. Jeho božským synovstvím, abych viděl, kdy a jak začalo? To přesahuje mé chápání, protože já nemohu pochopit ani člověka. Jak tedy mohu pochopit Boha? Ale ze zákona mohu zcela jasně pochopit, že Ježíš byl ten, který byl splozen jako člověk svým otcem. A byl jediný, který byl splozen svým otcem. Ale my, když v něj uvěříme, tak to je spasení. Ale těm, kteří ho přijali, dal právo být božími dětmi. Všem těm, kdo věří v jeho jméno. Takoví nejsou narození, nebo nebyli počati, jak můžeme říci, počati z krve, ani z vůle těla, ani z vůle muže. Ale z Boha. Máme tedy synovství skrze Krista. Jsme také splozeni otcem. Skrze víru proto tedy Boha Otcem nazýváme. Protože skrze víru, když přijmeme Kristu v život za svůj, jsme jeho dětmi. Mohu se nazývat Božím synem, který se nenarodil ani z otce, ani z matky, ale ze samotného Boha tím, že Kristus stvořil něco nového, nové stvoření, při jeho vzkříšení. A na tohoto otce se podíváme v našem studiu, až půjdeme v Janovi Evangeliu dál. Ale rozímejme, přemýšlejme o tom, že jsme v tomto mrtvém stavu a potřebujeme se stát živými. Že ten stav se nazývá temnota a život se nazývá světlo. Tma je slepota a světlo je, pokud vidíme že tma je lež a světlo je život. Je to pravda o nás samých. Tak se zamysleme a uvažujme. To slovo se stalo tělem a přišlo žít mezi nás. Spatřili jsme jeho slávu, slávu, jakou má od otce jednorozený syn. Plný milosti a pravdy. Amen.